Valašské Meziříčí, zámek Žerotínů, 15. září 2016, 18 hodin. Právě v tento okamžik je veřejnosti zpřístupněna dlouho očekávaná expozice věnovaná životu a tvorbě barokního malíře Josefa Ignáce Sadlera. Základem jsou malířské originály zapůjčené od významných sbírkotvorných institucí a jednotlivých farností. Jsou to zápůjčky teda dlouhodobé, ale jednoho dne se musí tomu vlastníkovi vrátit a vlastně to jaksi koresponduje s naším plánem dynamické expozice, kdy se vlastně baroknímu tématu Josefu Ignáci Sadlerovi chceme věnovat i nadále. Přibydou určitě pro návštěvníka uživatelsky příjemnější věci, například informační kiosek, který bude představovat další Sadlerovy díla, které jsou například umístěny v kostelích a které nemůžeme fyzicky do Valašského Meziříčí získat. Mám z toho radost, určitě, protože je to virtuózní malíř a je dobře, že se o něm ví. Je oceňován zejména pro svou krásnou barevnost. Používá pastelové tóny, stříbřitě lomené tóny, které dávají vyznět barevně znělým detailům. Kromě obrazů jsou k vidění i práce komornějšího charakteru, například křížová cesta namalovaná na měděném plechu. Myšlenka umístit expozici o jedinečné tvorbě Ignáce Sadlera do zámku Žerotínů zrála několik let. U jejího zrodu stála i Hana Skácalová, bývalá vedoucí meziříčského odboru kultury. No, těžké bylo určitě ucelit si představu, jak to všechno bude vypadat. Věděli jsme, že je tady kaple, že jsou tady malby Sadlerovi, ale udělat si představu, kde vezmeme ostatní exponáty, na koho se napojíme, kde najdeme další nějaké možnosti pro výstavu, bylo dost složité, takže ty začátky byly těžké, ale velice mi pomohl v tomhle památkář, pan Zajíc. Vybudování Sadlerovy expozice není náhodné. Důvodem, proč tady vlastně máme Josefa Ignáce Sadlera, je ten, že vlastně on v roce 1754 nebo kolem roku 1754 vymaloval naši zámeckou kapli smrtelných úzkostí Ježíše Krista. A protože letos na podzim by se mělo začít s postupným obnovováním této kaple, tak my jsme chtěli vlastně tento proces podpořit výstavou o autorovi nebo výmalby této kaple. Fresky jsou jedinečným dokladem barokního nástěnného umění ve Valašském Meziříčí. Oprava kaple by měla být dokončena v roce 2020.